Slavnostní otevření první studentské vinice na Vinařské koleji zahájilo ve čtvrtek 2. června první ročník Wine Picnicu. Festival vína, určený převážně studentům, uspořádal Vinařský institut České republiky. Odkud vůbec vzešel nápad vybudovat studentský vinohrad? Takže byly takové dva impulzy, jedna Genius Loci, že bychom po těch staletích znovu mohli vrátit aspoň v malém vinařství a vinohrad na Vinařskou. A druhý takový důvod je, že naproti vinohradu zrovna sídlí Vinařský institut, který pořádá semináře a školení k vinohradnictví, vinné kultuře, k pití vína. Jakým způsobem se podílí Munie na organizaci dnešního Wine Picnicu? Tak Munie je vlastně spolupořadatel. Já jsem přímo jako byla součást organizačního týmu a Munie potom spolupracuje hodně na propagaci a taky tady máme vlastní stánek, kde jsme připravili vlastně různé soutěže od našich partnerů. Máme tam třeba půlroční street danceový kurz, máme tam ceny od Masarykovy univerzity, ceny od No Feed, od Jim & Joy, od Mezaninu. Která konkrétní vína tu mohou dneska návštěvníci ochutnat? Tak bude to samozřejmě Rulánské šedé v dvou provedeních. Aktuální ročníků máme tu i růžové víno, červená vína, suchá a nějaké sladší vína, Riesling Rýnský. Máte ve vašem vinařství nějakou specialitu, něco, co je pro vás typické? Tou specialitou je právě odrůda Rulánské šedé. Na ní se zaměřujeme už několik let a máme asi na polovině plochy vinic, takže to je ta specialita. Každý rok z ní budeme vytvářet tak čtyři vína z různých vinic, z různých poloh, různé stupně cukernatosti. Vznikli jsme minulý rok v Brně a měli jsme už asi 5 koncertů, takže jsme teďka na začátku vlastně našeho živého vystupování, ale už jsme natočili demo CDčko, kde máme asi 10 písniček, takže kdybyste chtěli si nás poslechnout, tak můžete na YouTube, na Benzonu, na Facebooku máme stránky, takže všechny tady na sítě. Pro Muni TV Petr Tichý a Kateřina Kepertová.